Nemiluj sám sebe a vy říkáte, miluj svého bližního jako sám sebe. Možná bychom nejprve měli milovat sami sebe, ale jak? Začni milovat druhé. A pak uvidíš, jak moc miluješ sám sebe. Páni, to je úplná revoluce, že? Ano, ano. Teprve pak si člověk uvědomí, jaký je ve skutečnosti hrozný egoista. Rozumím. Obvykle se tato věta překládá takto. Nejdříve se nauč milovat sám sebe a pak se zabývej ostatními. Ale vy říkáte, že to má být jinak. Usiluj o zblížení s druhými, uč se je milovat a teprve pak zjistíš, jak miluješ sám ano. sebe. Chápu. Takže člověk se musí překonat a vynaložit úsilí, jak se říká, a začít se snažit milovat lidi. Ano. Pak se v něm objeví nějaká hořkost? Co v sobě odhalí? Uvidí, že je rozdělen na svou vnější a vnitřní část. A že ve skutečnosti miluje jen sám sebe. A jen kvůli tomu je ochoten existovat. A dále, jakmile to pocítí? A dále, když si uvědomí, že musí změnit sám sebe, pak začne naléhavě hledat nějakou metodu nápravy. Takoví lidé si nás najdou, že? Ano.